Současně s infiltrací křesťanské církve východní mystika silně ovlivňuje světovou politiku. Nesčetné skupiny New Age rozšiřují svou filozofii pod střechou OSN. Mnoho vedoucích a představitelů OSN, agentur OSN a Světová rada církví, která má na OSN úzké vazby, propagují víru a praktiky New Age. OSN má svůj vlastní sál pro meditaci a stálého guru Sri Chinmoya. Dokonce Pentagon v USA má prostor určený k meditaci. Absolvent Harvardské teologické fakulty Leland Stewart vede Radu jednoty a různorodosti, silnou organizací propojující New Age, která vznikla na základě direktivy generálního shromáždění OSN v roce 1965. Rada jednoty a různorodosti je koordinační orgán s celosvětovou působností. Skládá se z jednotlivých organizací, které očekávají dobu, kdy bude existovat jedna jediná organizovaná spolupráce energií na celém světě. Pod Stewartovým vedením se v roce 1982 skupina spojila s festivalem Tělo, Rozum, Duch a posílila tak zástup těch, kteří jsou odáni myšlence sjednocení všech náboženství do jednoho s jedním vůdcem světa. Velmi mě zajímá harmonie všech náboženství. Neznamená to vytvořit nové náboženství, ale spíše dát život něčemu, jako je univerzální náboženský pohled, skrze který se mohou nově propojit všechny kultury, náboženství a rasy. OSN hraje důležitou roli v rostoucím uvědomování si společné zbožnosti a v hledání vůdce, který všechny povede do takového nového nebe. Slouží jako podpůrný systém. Každá skupina, která se takovými věcmi zabývá, se snaží o získání podpory OSN. Jak je to možné? Myslím, že to způsobilo myšlení a činnost jednoho muže v OSN, Roberta Millera, který stále zdůrazňuje, že OSN musí fungovat jako podpůrný systém při formování lidí v této sdílené touze, v hledání jedné světové vlády, jednoho vůdce světa, a tvrdí, věřím, že se nemýlím, že OSN nepředstavuje vládu světa. Je to nástroj na poskytnutí pomoci, je to podpůrný systém. Podepírá jinak zcela zvláštní skupiny. Zástupci OSN využívají Světovou duchovní univerzitu Brahma Kumariho v Indii k pořádání konferencí zaměřených na mír a jednotu. Zástupci zemí z celého světa, důležité osobnosti, přicházejí, aby vyjádřili své myšlenky a sami zakusili opravdový pokoj. Tato zkušenost jim také umožní navrhnout nové zákony o všeobecném míru. Ty pak budou přijaty hlavami státu a navrženy OSN jako praktický postup. Večer se často využívá budova OSN k přednáškám, hovorům, meditacím o světě, o tom, jak vytvořit jeden lepší svět. Vedoucí jsou vybízeni k meditacím a účasti, poněvadž je to částí jejich instruktáží nebo vymývání mozků. A to všechno je součást formování vize nového světa a nového věku, New Age. Systém gurů v politice je velmi nebezpečný pro naši demokratickou společnost. Přinejmenším přinese ztrátu svobody, ztrátu bezpečnosti a velké nebezpečí pro celé lidstvo. Myslím si, že guruismus také připravuje svět na nějaký druh politického fašismu. Jsme připravováni na podřizování se autoritě způsobem, který si asi ani neuvědomujeme. Právě teď jsme velmi zvláštním způsobem ponoření ve východních koncepcích. Vědomí, stav vědomí, blaženost, reinkarnace, energie, vibrace. Všechna tato slova, která v západním světě zdomácněla, také mění naši mysl, mění náš způsob myšlení. Tento změněný způsob myšlení uvádí mysl do určitého stavu a připravuje naše intelektuální fungování na podřízenost. Intellectual functionings for the surrender
Zdá se, že více než kdy dříve je lidstvo ochotno se podřídit duchovně i emotivně nějakému charismatickému vůdci, který může nabídnout mír a prosperitu světu, jenž balancuje na hraně ekologického i sociálního zhroucení, mezinárodního i finančního chaosu, atomového holokaustu. Dobře známý přivrženec nového věku Benjamin Graham tvrdí, že je jakýmsi tiskovým zástupcem přicházejícího vůdce světa. V roce 1982 vyšla v novinách na celém světě oznámení o příchodu Krajmova Krista nového věku, která obnovila naději milionů lidí. Na této tiskové konferenci v Los Angeles popsal, jakým způsobem o sobě dá tento nový Kristus vědět. Je jasné, že jsme na prahu nového věku, věku vodnáře. Je důležité si připomenout, že všechna velká náboženství očekávají příchod vůdce. Křesťané očekávají návrat Krista, muslimové čekají Imamadiho a zároveň i buddhisté očekávají příchod dalšího Buddhy, hinduisté čekají na návrat Krišny a židé stále čekají na příchod Mesiáše. Dnes mluvím o návratu takového učitele. Křesťané očekávají příchod vzkříšeného Ježíše se stopami hřebů na rukách a nohou, ale následovníci gurů očekávají příchod světového vládce, který rozhodně nebude tvrdit, že je Ježíš, ale že je posledním vtělením Kristova ducha a který bude mít takové psychické síly, aby to prokázal. Na celém světě dojde souběžně ke statisícům spontánních uzdravení, která jen potvrdí, kdyby to přece bylo potřeba, tu skutečnost, že je to sám Kristus. Den vyhlášení bude nejvýznamnější událostí tohoto nebo jakéhokoliv jiného století. V ten den budou propojeny televize a rozhlasové stanice na celém světě. Uvidíme ten zvláštní obličej na televizních obrazovkách, ale nebude mluvit, jeho slova budou tiše padat do našich myslí v našem vlastním jazyce. Je to příznačné pro změněný stav vědomí, kterého se dosáhne při józe nebo jiných formách východní meditace. Jeden nositel Nobelovy ceny popsal mozek jako stroj, který duch uvádí do pohybu. Znamená to, že ve změněném stavu vědomí se ztrácí vazba mezi mým mozkem a mým duchem, který normálně řídí činnost mozku a to dovoluje jinému duchu, aby se projevil, aby působil na neurony, tvořil celý svět iluzí, astrálních putování, dával psychické síly a tímto způsobem se svět připravuje na poslední podvod. Samozřejmě uvede nové světové náboženství a nejposvátnějším tohoto nového náboženství bude proces, kterému se říká ezoterické zasvěcení, které nás převede z lidského království do království Božího. David Spengler, člen výboru Planetární iniciativy pro svět, který si zvolíme, jenž vychází z OSN, prohlašuje, že Lucifer je stejná síla jako Kristus, že Lucifer nás připravuje pro naše vlastní kristovství, že to je to konečné Luciferovo zasvěcení do nového věku. Možná Kristus Benjamina Krejma nebude tím učitelem světa a vládcem světového míru, jak předpověděl, ale je zřejmé, že dnešní světová scéna je připravena na to, čemu Bible říká apostáze, odpadnutí nebo svévolné opuštění Boha. To vše vede k očekávání posledního herce, náhražky, kterou Bible předpovídá, že musí přijít před návratem Ježíše, pravého prince pokoje, toho, který bude vládnout tisíc let. Spojení věry a mysticismu je teď v plném rozkvětu a jeho ďábelským plodem bude nové univerzální náboženství přicházejícího diktátora světa, o kterém Bible hovoří jako o antikristu. Je ironií, že dnešní obnova pohanství a praktik hinduismu, které jsou ve středu hnutí nového věku, stojí na stejných základech, které připravili Hitlerovi rozmach jeho moci. Německo bylo ve 20. a 30. letech v ekonomické a sociální beznaději a hledalo vůdce, který by je osvobodil z velké deprese. Muž, který přinesl příslib naděje, se jmenoval Adolf Hitler. Tvrdil, že byl Bohem ustanoven, aby všechny uvedl do tisícletého království míru a prosperity. Jeho hypnotické síly zmanipulovaly celý národ, který se mu podřídil.
Ve své posedlosti okultismem bral Hitler mnoho ze svých prapodivných myšlenek z hinduismu. Přivlastnil si symbol Hákového kříže, svastiky, hinduistický symbol moci, který najdeme v mnoha dnešních indických chrámech. Miliony Němců, kteří se Hitlerovi podřídili, protože se domnívali, že je to Bůh, zemřeli pro něho a pro jeho cíle, podobně jako následovníci Jima Jonese. Současný světový rozmach hinduismu smíchaný s psychologií a maskovaný jako sebezlepšení, sebehypnóza, pozitivní myšlení, vizualizační techniky a kurzy dynamického myšlení otevřel svět mnohem větším možnostem duchovního podvodu, než bylo Německo v době, kdy přijalo Adolfa Hitlera. Dnes hledá zoufalý svět dalšího duchovního vůdce. Nepoučilo se lidstvo dosud ze svých omylů.